Ahoj, vítá vás Dare. Dneska k vám přicházím s dalším dílem, který se týká kamenných mřížek a kruhů. Nicméně dneska doplním tu sérii o takové ty mřížky, nemřížky a tentokrát i kruhy, nekruhy, protože následující rozmístění kamenů, které vám představím, je sice nazváno jako kamenná mřížka, nicméně to tak úplně mřížka není, jelikož kameny nejsou vzájemně nějak propojovány. Nicméně je to rozmístění kamenů, které velmi krásně funguje. A jedná se o ženskou mřížku, nebo kamennou mřížku pro ženská mystéria, by se dalo také říci. A pokud by někoho napadl nějaký výstižnější název, tak za něj budu ráda, jelikož mě nenapadlo nic. Tak a tahle mříž je vhodná pro spojení se se svojí ženskou stránkou. A je velmi vhodné, pokud ji budete používat buď při menstruaci, nebo při těhotenství, případně při nějakém významném ženském období. A může to být třeba i po porodu, nebo pokud chcete počít dítě a podobně. Symbol, který teďka vidíte před sebou, je třeba nakreslit nebo vyrýt do země. A kameny, které jsou v něm také znázorněné, tak ty se potom přikládají nebo pokládají přímo na osobu. Můžete si to udělat, můžete si tuhle mřížku udělat sami, protože si ty kameny můžete sami na sebe velmi pohodlně položit. Tak osoba, nebo vy, kteří budete v té mřížce ležet, budete mít ruce skřížené na prsou a nohy u sebe. Tohle to je jediná mřížka, u které můžete mít skřížené ruce, protože se nejedná o tu klasickou mřížku, nejedná se o propojování energie kamenu, oni na vás budou působit samostatně, takže pokud křížíte ruce, tak tu energii neblokujete. Tak, jakým způsobem kameny rozmisťujete? Nejprve se pokládá rodonit a tygří oko, a to každý na jedno ňadro, nejlépe na bradavky, pokud to jde. Poté se umisťuje mechový achát a ten se umístí na klín. A nakonec se umisťuje karneol na čelo. V opačném pořadí přesně se také sundavají. Tedy nejprve se sundá, když to rušíte, tak si nejprve sundáte z čela karneol, následně si sundáte mechový achát a potom si sundáte tygří oko a rodonit a položíte je zkrátka stranou. Žena by v téhleté mříži měla být nejlépe nahá, anebo jen ve velmi lehkých šatech, nejlépe bez jakéhokoliv jakoby spodního prádla a podobně, prostě abyste byli co nejvíce v pohodlí a ta nohota je skutečně v tomhle případě nejlepší. Tak, kde budete tuhletu mřížku vykonávat? To je potom už čistě na vás, mělo by to být místo, kde se budete cítit pohodlně a bezpečně, zejména pokud se rozhodnete ji praktikovat nazí. Neprovádí se při ní žádné zaříkání, ani se při ní nic nevizualizuje. Je to spíše určeno pro to, abyste se mohli soustředit sami na své tělo a abyste potom prováděli jakékoliv další meditace, vizualizace nebo zaříkání nebo zpěvy, které budete potřebovat. Kameny jsou umístěné přesně tak, aby působily na vás tak, jak nejlépe mohou a aby ve vás probouzely vaši ženskou stránku a pomáhali vám se na ní napojit. Pakliže budete tuhletu mřížku provádět při menstruaci, tak může také do jisté míry ulevit vaším bolestem. Pakliže nejsou příliš silné. Tak, ženská mřížka je vhodná jen pro ženy. Pokud by ji chtěli provádět muži, aby se spojili se svojí ženskou stránkou, tak se obávám, že by to asi nefungovalo tak, jak by úplně mělo. Nicméně s tím nemám žádné reálné zkušenosti, protože jsem žena. Takže pokud by byl nějaký odvážný muž, který by to chtěl vyzkoušet a pak nám předat své zkušenosti, tak určitě můžete, protože samozřejmě každý muž má v sobě ženskou stránku, tak jako žena má v sobě tu stránku mužskou. Takže pokud by někdo chtěl navázat z mužů kontakt se svým ženským já, tak by to mohl zkusit. Nicméně účinky nejsem schopná říct. Takže tohle to by byla ženská mřížka, nebo prostě rozmístění kamenů pro ženská mystéria. Opět, pokud máte název pro tenhle ten způsob rozmístění kamenů, nebo tohleté mřížky, nemřížky, tak ho určitě napište do komentářů nebo mě do zpráv, protože bych byla ráda za nějaký takový jako lepší název
pro tohleto rozmístění. A já se na vás budu zase těšit u dalšího dílu. Mějte se krásně. Ahoj!